Krásný večer, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je pátek, 5. června 2020 a před námi je poslední pořad tohoto typu, tohoto týdne. Já vám přeji příjemný poslech a nejprve se podíváme na Facebook na rozbor paní Janky Šťastné. Pěkný poslech. Janka Šťastná, sice ještě není léto, ale někde už je extrémní horko. Víte vlastně, proč nemůže být žádná barevná revoluce v USA? Protože tam není americká ambasáda. Tento text koloval v minulosti na sociálních sítích jako vtip a zároveň poukázání na to, kdo stojí za svrháváním nepohodlných pro americké státní elity vlád. Teď se pokus o takovou barevnou revoluci pomlčka Majdan odehrává v USA. Za tamními protesty je americká státní elita, v závorce neokoni, a jejich nepřítelem je prezident Trump, i když na začátku byla vražda černocha. Aktéři nepokojů se neštítí opravdu ničeho. Objevila se videa, jak protestující a rabující sebranka doslova ukope k smrti majitele, kteří bránili svůj obchod. Několik policistů bylo zastřeleno, házení kamenů na policisty je celkem běžné. Je třeba také říct, že i mezi policisty jsou tací, kteří záměrně svou činností přiživují nepokoje. Na pořad dne přišla i v uvozovkách osvědčená karta. Za všechno může Rusko. S obviněním, že za protesty v USA stojí Rusko, přišla politička Susan Riceová, která sloužila v Clintonově a Obamově administrativě. Trump a jeho kádry na vzniklou situaci reagují jinak, než si organizátoři nepokojů nejspíš představovali. V závorce odpovědnost za sklidnění situace je přenesena na jednotlivé guvernéry a pokud si s tím guvernéři neporadí, pak bude následovat trest. O tom jsem vás informovala včera. To je jenom moje poznámka. Lidé sdílejí fotky a videa z akcí a všímají si, že nepokoje nejsou spontánní, ale organizované. Na některých místech protestů se třeba objevily palety s vyskládanými cihlami, na akcích se pohybují aktivisté s červenými praporky, což jsme mohli vidět i na demonstracích už v minulosti v jiných částech světa. Při nepokojích v Oděse, kde bylo v roce 2014 upáleno 48 lidí, byli zaznamenáni muži pohybující se v červených bundách, kteří řídili akci. Metody se nemění. Technologie barevných revolucí byly vypracovány už před několika lety Jen Sharpem, americkým filozofem a politologem. Ten v roce 1983 založil neziskovou organizaci Institut Alberta Einsteina. V závorce Einstein kdysi napsal předmluvu k jeho první knize k podpoře nenásilných protestů po celém světě. Napsal několik knih na téma nenásilného odporu. Podle jeho návodu bylo na celém světě realizováno několik desítek revolucí od Latinské Ameriky po Afriku, Evropu, Blízký východ, republiky bývalého Sovětského svazu a v jeho východní Asii. Jak se vytváří a řídí příslušné informační pole barevných revolucí, bylo názorně předvedeno v ruském seriálu Spící neboli Spiaščie a tento seriál najdete na YouTube s českými titulky. V Rusku prezident Putin ohlásil termín konání odložené vojenské přehlídky věnované vítězství ve velké vlastenecké válce, a to 24. června. Je to velmi symbolické datum. 24. června 1945 se uskutečnila vítězná vojenská přehlídka. V jejímž závěru byli před Leninovo mauzoleum, na jehož tribuně stál Stalin, vrženy bojové zástavy poražených nacistických vojsk, včetně vlasovských symbolů.
A zase je zde odkaz na YouTube, kde najdete tuto vojenskou přehlídku, tak jak byla tehdy natočena. Rozhodnutí Putina o konání vojenské přehlídky v této složité době je znakem, že plánovaný puč v Rusku je zažehnán a podpindusníci budou odstaveni. Akce v USA, v Rusku, ale i v České republice v závorce odstranění sochy Koněva, deska vlasovcům a jinde jsou koordinovány a provázány. K začátku aktivní fáze puče v Rusku dal signál 26. dubna 2020 Dmitrij Kyseljov, známý jako moderátor pořadu Vesti neděli, čili něco jako informace týdne nebo něco takového, zprávy týdne, prohlášením, že je nutné postavit památník nacistickému zločinci Krasnovovi. K dosažení cílů se páté koloně hodila i v uvozovkách pandemie koronaviru. Provedení přehlídky bude vzkazem, že armáda nestojí na straně zrádců a že jejich naděje na převrat jsou plané. Přehlídka je i možností pro setkání se světovými státníky. Prezident Zeman se k účasti na přehlídce v novém termínu zatím nevyjádřil. O Zemanovi se v poslední době vynořují názory, zejména ze strany v uvozovkách demokratického bloku nebo i v diskuzích na sociálních sítích, že toho už moc nedělá. K tomu mohu jen napsat, že nejlepší řízení je takové, které není vidět. Výsledkem takového řízení je například zvolení nových členů Rady České televize, což přivedlo opozici k šílenství. A nejen opozici, i Evropskou unii, jak jste nejspíš zaznamenali. To je zase moje poznámka a pokračujeme ve čtení analýzy Janky Šťastné. Kalousek obvinil dokonce kvůli této volbě ČSSD ze zrady. Koho jako měla ČSSD zradit, neřekl. V příštím roce se budou konat parlamentní volby. Na scénu vstupují nové politické strany, ale zatím je předčasné se vyjadřovat, koho vlastně volit. Přesto si neodpustím poznámku k hnutí Trikolóra, protože se mi nelíbí, jak se profiluje. Nebudu vypisovat, co všechno mi vadí. Zmíním jen nedávný výrok profesora Budila, činného v tomto hnutí, který svými slovy staví Českou republiku do role psíka, který čeká, až mu páníček hodí ohlodanou kost a prosebně říká: páníčku, my se budeme moc snažit, budeme dělat všechno proto, abys nám mohl vládnout v novém Rakousko-Uhersku. Budil. Myslím, že Rakousko se k Vyšegrádské čtyřce připojí tehdy, až pro něj budeme zajímavějším partnerem než Německo a v tomto ohledu musíme na sobě ještě hodně pracovat. Není to ale nemožné. Tolik článek paní Janky Šťastné z Facebooku a já k tomu jenom dodám, že Rusko opravdu velmi významně posílilo a posiluje svou suverenitu, kam až v této oblasti dokáže zajít, to se dozvíme již velmi brzy. Bude záležet na tom, jestli letos se skutečně podaří odkrýt mauzoleum. Jehož zakrytí bylo jedním ze symbolů poroby Ruska a jak paní Janka Šťastná připomněla, tak právě k mauzoleu byly položeny nebo odhozeny zástavy poražených nacistických vojsk přímo před zraky Stalina, který stál na tribuně. A pakliže bude mauzoleum odkryto, čemuž vše nasvědčuje, jak se zdá, tak další kus suverenity je v Rusku, tak říkajíc, doma. Jak se bude dál situace vyvíjet, tak to budeme moci odhadovat i podle toho, kolik evropských státníků se objeví
na přehlídce 24. června 2020. Dále je třeba mít na paměti, že týden po přehlídce 1. července by mělo proběhnout lidové hlasování, tedy referendum o navrhovaných ústavních změnách, které prozatím mají podporu společnosti většinovou, ovšem už se objevily pokusy o to, tuto situaci nebo tento trend zvrátit. Kudla do zad přišla jak jinak z komunistické strany Ruské federace. Za chvilku vám o tom přečtu článek ze serveru pravda.ru. Nejdříve ukončíme tu úvahu, čili bude záležet na tom, jestli tedy se letos odkryje, jestli bude odkryto mauzoleum, kolik evropských státníků a na jaké úrovni se objeví na přehlídce. Dále potom je na pořadu dne referendum o změnách v ústavě, které pokud proběhne úspěšně, jakože tomu všechno nasvědčuje přes pokusy záškodníků to zmařit, tak to sebere vítr z plachet všem liberálům alias liberastům. No a síla Ruska i směr, kterým se ubírá, je výrazně patrná z dalších prohlášení nebo informací. Za prvé, Vladimír Vladimirovič Putin podepsal doktrínu o jaderném odstrašení a včera nebo předevčírem Rusko prohlásilo, že je připraveno k sestřelování bombardérů NATO u svých hranic, takže to všechno svědčí ve prospěch Ruska a je v zájmu nás všech, doslova a do písmene celého světa, aby Rusko co nejvíce posílilo svoji suverenitu, aby vyhrálo tento boj s liberasty, s liberály a potažmo tedy s podpindosníky takzvanými, to znamená se slouhy amerických státních elit alias bažinami, a potom přijde na řadu globální prediktor. Myslím, že bažiny jsou už před porážkou, že to snad nebude trvat tak dlouho, zatímco ta další fáze bude asi dlouhodobější. Je třeba si v této souvislosti znovu připomenout, že se tady jedná o střet koncepcí řízení světa, který je teď řízen takzvaně davoelitářsky, to znamená, že ultratenká menšina lidí ovládá zbytek společnosti a aby se jí to mohlo dařit, tak k tomu potřebuje stále sofistikovanější a svým způsobem i krutější nástroje, které jsou v současné době založené hlavně na tom, že lidé budou sledováni, kontrolováni, možná i čipováni a potom nejenže bude kontrolován každý jejich krok, a to doslova a do písmene, ale dokonce se hovoří i o tom, že se vyvíjejí technologie směřující ke kontrole myšlenek. Čili to je jedna koncepce, kdy menšina lidí chce ovládat většinu, a druhá koncepce je koncepce směřující k lidskosti, k tomu, aby člověk člověku byl bratrem, nikoliv vlkem, aby lidé mezi sebou spolupracovali a jejich vztahy byly založené na solidaritě, spravedlnosti, stručně řečeno na vysoké mravnosti. To je ten důvod, proč bychom měli podporovat Rusko, ale hlavně je důležité, abychom se v těch věcech vyznali, protože jedině tak, když budeme vědět, o co se ve skutečnosti jedná, tak můžeme potom podporovat ty procesy, které jsou nám ku prospěchu, nenechat se obelhat médii a tímto způsobem, že budeme podporovat ty správné procesy, které vedou k tomu, co chceme, ke klidnému, mírovému životu, bez válek, bez násilí, v prosperitě a lásce,
Tak tímto způsobem můžeme jeden každý z nás významně přispět k tomu, aby se tyto cíle, které jsem zmiňovala, realizovaly. Není to tak, že člověk jako jedinec, jedna sedmimiliardtina, že je bezmocný, vůbec ne. Všichni máme určité možnosti a je potřeba těch možností využívat pro práci pro dobro nebo v práci pro dobro a nikoli pracovat jako užiteční idioti sami proti sobě, aniž to často tušíme. To si myslím, že je velice častý případ lidí, kteří se nechají lidově řečeno oblbnout a myslí si potom, že slouží dobrým věcem, přičemž opak je pravdou. Všichni známe to přísloví, že cesta do pekla je téměř vždy dlážděna dobrými úmysly. Tak tolik k situaci, jaký vidí paní Janka Šťastná, a já se k tomu připojuji a děkujeme za to shrnutí, protože bylo stručné, jasné, velice výstižné. No a teď vám přečtu ten článek, který vyšel na pravdě.ru. Prezidium ústředního výboru Komunistické strany Ruské federace 4. června vyzvalo k hlasování proti změnám v ústavě. Stručný výtah tohoto článku přinesla na server voda.ksb.eu paní Irena, kterou známe jako skvělou překladatelku otázek a odpovědí Valerie Pjakina. Pokračuji. Opět se vyznamenal Raškin, o kterém Pjakin mluvil nejednou. V prohlášení o tom je řečeno, že hlasování je jen rituálního charakteru a dané změny nevedou ke vzdání se prezidentské samovlády, oligarchického řízení a nedělají z Ruska sociální stát. Komunisté se tážou, zda je možné hlasovat pro nové vydání jelcinské ústavy a samozřejmě si na to odpovídají záporně. Tyto změny jen posilují prezidentský diktát a upevňují oligarchickou nadvládu vedoucí stát ke katastrofě, myslí si komunisté. Pokud nebude změněn kurz v zájmu lidu, náš stát čeká jen prohlubování rozkolu, tvrdá krize a chaos. Navrhované změny nedělají z Ruska sociální stát, nechrání společnost před ničivým vlivem rusofobie a antisovětismu, nezajišťují národní bezpečnost a skutečnou suverenitu, zdůraznili v Komunistické straně Ruské federace. To byla ukázka toho, jak se v Ruské federaci snaží zhatit úsilí Vladimíra Putina jednak o zvýšení suverenity Ruska a jednak o zlepšení postavení lidí v Ruské federaci, přičemž vůbec nepřekvapuje podle mého názoru, že autory tohoto výpadu jsou komunisté. Uvidíme, co bude následovat. Samozřejmě mnoho lidí v Ruské federaci, kteří si nejsou dopodrobna vědomi toho, co se děje, kteří nesledují dění tak jako například my u nás, tak se může nechat tímto prohlášením nebo těmito prohlášeními komunistické strany zmást. Na druhou stranu si myslím, že ty ohlášené kroky, respektive změny v ústavě, hovoří sami za sebe a pokud člověk jenom trochu přemýšlí, tak musí vidět, že se to děje ve prospěch Ruské federace jako celku a také ve prospěch lidu Ruska. Uvidíme, co bude dál, jestli bude Vladimír Vladimirovič Putin nějak reagovat. A nyní se podíváme na blog pana Orákla, který se také vyjadřuje k dění v USA. Jeho článek je z dneška. Neschoří a co bude potom? To je otázka. Mám samozřejmě na mysli to, co se děje v USA, protože, jak jsem minule řekl, nejenže USA neschoří, ale také
anglicko-americký močiár, čili bažiny, to odskáče takovým způsobem, že dopady na celý svět, včetně současné slovenské vlády, budou hluboké a dalekosáhlé. Toto ale zároveň také znamená dopady na současnou ideologii liberalismu, kterým se maskuje všechno si dovolování určité velmi dobře definované vrstvy. Potom se ale vynořuje otázka, na kterou je třeba odpovědět. Co potom? Konkrétně, čím tu ideologii nahradit? Na tuto otázku je sice jednoznačná odpověď, ale v žádném případě ne jednoduchá. Totiž americký sen je sice odpověď, ale ne v té pokřivené podobě, jakou známe dnes. Co znamená americký sen a co znamenal v minulosti? V dnešní době americký sen znamená orgie neskutečného konzumu, plýtvání a kvasenia před nějakou elektronikou, jakož i dřinu do úmoru, 2 až 3 práce, často na částečný úvazek, abyste vůbec přežili. Ale takto to nebylo vždy, totiž v minulosti byl americký sen o čestně odvedené práci, která zabezpečila pracanta a jeho rodinu a po které se mohli věnovat rodině, koníčku a rozvoji sebe samého. Totiž v základech amerického snu stojí kvakerské ideály, které v podstatě vyznává i Trump. K těm kvakerským ideálům je velmi pěkná stáť nebo velmi pěkné dílo vnitřního prediktora SSSR na Levanetu zahrát si 5-kopějkový Boston a já se již delší dobu chystám k tomu, že vám v rámci pořadu Znalosti znamenají moc toto dílo přiblížím. Zdá se mi, že to začíná být stále aktuálnější, nebo že je to stále aktuálnější, tak asi až dočteme Základy sociologie 5, tak bych mohla zařadit zahrát si 5-kopějkový Boston. Je to nesmírně zajímavé. Vrátíme se k článku pana Orákla. Na základě čeho tvrdím, že Trump je vyznává? Vím velmi dobře, že Trumpův otec byl milionář, který byl developerem v New Yorku, ale Trump syn to vlastní prací rozvinul do obchodního impéria, zkrátka protestantská pracovní morálka, která přinesla úspěch i jeho dědovi. Tím ale nechci říct, že Trumpova rodina je morálně bezúhonná, jen to, že raději dosahují úspěchu prací a věnují se seberozvoji, než aby si jen užívali moc a peníze do konce života. A co to znamená pro USA, že USA si přivlastní ruský koncept, má na mysli koncepci sociální bezpečnosti, neboť globální zákulisí utrpí Pyrrhovo vítězství v boji proti angloamerickému močiaru, čili proti bažinám, proti americkým státním elitám, který má centrálu v City of London. Samozřejmě náprava křivd a narovnání zad a pokřivené morálky potrvá nějaký čas. S pozdravem, Orákl 911. A vážení přátelé, já se přiznám, že mě to už napadlo. Napadlo mě to už ve chvíli, kdy jsem pro vás připravovala ty pořady o pádu kabaly. Nedávno, tento týden, jsme vysílali poslední díl, protože to na mě dělalo dojem, že globální prediktor, který o tom jsem přesvědčená, za těmito informacemi a také pořady stojí, ať už to jejich skutečný autor ví nebo ne, to není podstatné. Takže tento globální prediktor buď po porážce amerických státních elit dokáže ještě nějaký čas vnucovat alespoň částečně světu svou neblaze proslulou vládu, to znamená nadvláda několika málo lidí nad celým světem, a nebo to mě tam napadlo několikrát, když jsem ten pořad dabovala, že si de facto už teď začíná
přivlastňovat vítězství nebo zásluhy, které patří Rusku, přičemž o Rusku tam téměř není zmínka. Moc jsem o tom nemluvila, ale napadlo mě, že v zoufalství z toho, jak Rusko vítězí a jak se začíná drát na světlo světa koncepce, která prosazuje morálku, svědomí a lidskost. A vzhledem k tomu, že globalisté už vědí, že nejspíš nemohou tyto nové tendence, které jdou směrem k lidskosti, morálce a tak dále, že už je nemohou dál potlačovat, jinými slovy, že už nevyhrají, nebo určitě ne na dlouhou dobu, takže si to vlastně začínají přivlastňovat. Najednou z ničeho nic se objeví jakési kvé, které asi 2 roky, nebo jak dlouho to tam bylo řečeno, že to existuje, dává určité podněty a narážky, se kterými potom pracuje řada lidí, takzvaných anonymů, čili celé to, já nevím, jestli to nazvat hnutí, asi to hnutí není, ale prostě celou tuhletu legrácku nazývají kvánon, protože kvé, kteří dávají ty narážky, a anon, anonymové, kteří s nimi pracují a následně odhalují obrovská zvěrstva, jaká páchali určité kruhy a určití lidé, takto americké státní elity, kterých se teď potřebují zbavit. Tak toto Q se najednou z ničeho nic objevilo, údajně operuje už asi 20 nebo 30 let a teprve teď může porazit ty hrůzovládce, zatímco Q jsme nikdy neviděli, o žádných jeho blahodárných účincích jsme neslyšeli. Zatímco o Rusku víme velmi dobře a o tom, co všechno udělalo pro svět od roku 2015, když vezmu jenom posledních 5 let a to, co bylo skutečně alfou a omegou našeho dalšího života, sice vstup Ruské federace do Sýrie, který zamezil nekontrolovatelné migraci, na které byly založeny další zrůdné plány globálního prediktora. V tomto se globální prediktor a americké státní elity zcela shodovaly zničit Evropany, udělat v Evropě tavící kotel a tak dále, to všechno znáte. Takže najednou se tady objevilo nějaké Q alias Anon a to jsou ti hodní údajně v pozadí, kteří 20 nebo 30 let pracovali ve prospěch lidstva, ale nemohli se nějak projevit. Až teď nastal okamžik, kdy mohou a kdy tedy už se blíží to světlo na konci tunelu a všichni ti Clintonidi a Obamovci a Gatesovci a podobně budou konečně odhaleni a zatčeni a potom nás čeká ráj na zemi. V podstatě takto, když to řeknu ve zkratce, je to v tom dokumentu prezentováno. Poslední díl 9 a 10 je celý o tom, jak si budeme nádherně žít a jak to pro nás zařídí Q. Tak domnívám se podobně, abych to shrnula a uzavřela jako pan Orákl, že globální prediktor si nechává otevřená nebo si otevírá zadní vrátka a když se mu nepodaří, jakože to se mu už nepodaří, lidstvo zotročit tak, jak to plánoval a jak si to přál, tak alespoň chce ukrást veškeré zásluhy za to, že lidstvo půjde konečně směrem k lidskosti. A zároveň, když by si to takhle ukradl, no tak to může potom opět postupně začít pěkně polehoučku, potichoučku deformovat a začít na těch svých zrůdných plánech pracovat dál. Žijeme opravdu v převratné době, tak vážení a milí přátelé, je potřeba znát informace, rozšiřovat informace, přemýšlet každý sám za sebe, činit si své vlastní závěry, doopravdy ty věci studovat, nestačí jenom kohokoliv poslouchat, ale je nutné se zamýšlet,
zkoumat různé informační zdroje, no a informace rozšiřovat dál, protože jak víme, tak řízení je informační proces a tímto způsobem a také tím, že budeme vždy podporovat, snažit se podporovat ty procesy, které jsou ku prospěchu lidstvu a které vedou k lidskosti, tak tímto způsobem se můžeme jeden každý z nás zasloužit o to, aby ten nový, řekněme tomu normální lidský svět, vždyť pro Boha živého, tak jsme si to přece vždycky představovali, že budeme žít v harmonii s ostatními, že budeme spolupracovat, že budeme každý přispívat k tomu, aby všem lidem v naší zemi a potažmo tedy na celém světě bylo dobře, tak jsme si to přece představovali. Takže na tom není nic bombastického. De facto pro nás, kdo jsme se narodili v 60. letech a nejen v nich, samozřejmě i předtím a potom, je toto normální život a svět, jaký jsme si představovali a o jakém jsme nepochybovali, že ho budeme žít. Nikoho z nás by bylo bývalo ve snu nenapadlo, že bychom se my, ale vůbec lidstvo jako takové, že by se mohlo někdy dostat do tak strašné až šílené regrese, kdy z pokroku, ke kterému jednoznačně lidé směřovali a bylo to vidět ve všech oblastech života, se najednou udělá obrat o 180 stupňů a půjde se zpátky do středověku nebo dokonce do otrokářského řádu. No to by nikoho bylo bývalo vůbec nenapadlo, takže dneska to může znít bombasticky, že řekneme, že chceme směřovat směrem k lidskosti a mravnosti, takže je důležitá a také k tomu, aby lidé v sobě obnovili svědomí a jednali tedy čestně, aby opět začala platit dříve běžná pravidla morálky. Ale jak říkám, to dříve bylo něco normálního, to byl standard. O tom se vůbec nepřemýšlelo, že by snad nemělo platit. A podívejme se, kam jsme se dnes dostali, mnoho lidí, takový svět, ve kterém ale my už jsme žili, byť samozřejmě měl své mouchy a neříkám, že to vždycky bylo ideální. Ale v tom světě my už jsme žili, tyto hodnoty byly hodnotami každého z nás. Na tom se stavěl život. Nikoli na tom, že co nejvíc vydělám na sousedovi. Ne, stavilo se na tom, že dneska pomůže soused mě, zítra pomůžu zase já sousedovi. Čili to je něco, chci říct, normálního, ne utopie. Jak se nás o tom snaží přesvědčit, kde kdo. A už jsme to tu měli. Byť v nedokonalé podobě, také proto jsme o to asi přišli, je potřeba postavit to ještě festovněji a na lepších základech. Ale to je normální pro lidi. Ne se žrát a prát, ale spolupracovat, mít se rádi, v podstatě to tak je, a vzájemně se podporovat a pomáhat si. To je normální pro člověka. Nevěřte tomu, co nám stále vnucují, že člověk je vlastně zvíře a že naší podstatou je se jenom vzájemně poškozovat a jeden druhého okrádat a podobně. Víte, co mám na mysli, nemusím to rozebírat. Milí přátelé, vzhledem k tomu, že je pátek, že je už hodně hodin a že za celý týden jste toho slyšeli a také určitě četli i různě jinde, zjišťovali velmi mnoho, tak já se domnívám, že si všichni zasloužíme trošku odpočinku, také nějaké to pohlazení, něco pěkného.
a tudíž naše dnešní Letem světem internetem zakončíme. A doufám, že i ty zprávy, ty dva rozbory, stručné, krátké, ale velmi trefné, byly de facto optimistické, byly pozitivní. Tak doufám, že budete mít velmi pěkný večer a ještě hezčí víkend. Mějte se moc hezky a příští týden se s vámi těším opět naslyšenou.